Scéna pro všechny, co hrajou tyto hry. Toto video bylo uděláno jedním a tím jediným, nejlepším, nejznámějším, nejtalentovanějším jogurtem římským! Takže čau lidi, vítejte u prvního videa ze hry Genshin Impact. Já vím, je to trochu nečekaný, ku podivu, ale tak co se dá dělat? No, tuhletu hru jsem si v poslední době oblíbil z nějakého záhadného důvodu. A jako zjistil jsem, že není tak špatná, jak jako jsem si myslel, takže to je dobrý. Ale actually není to tak špatná hra. Já tady mám teda už trochu nahráno, takže se jako omlouvám, že jste neviděli moje začátky. Stejně nejsou nic jako záživného. Možná ty... No to je jedno, já to nebudu spoilovat, co se stalo předtím, ale... Kdo hraje Genshin Impact, tak klidně napište do komentu, mě to nevadí. Budu rád aspoň, že budu sám. Dobré, takhle tohle jsem ještě neviděl. Ale to je jedno. Upřímně, Genshin je tak skvělá hra! No, ale... To je třeba jako strašně dobrý charakter. Jestli to vidíte rozpixelovaný, tak to už jako není můj problém. To je ten Cloud. Na nejvyšší ty komputera mě by neutáhl ten pravý Genshin, no, takže... Ale musím hrát takhle. Ale jinak... Až půjdu na druhém kompu, tak tam klidně... Tam mám nainstalovaný Genshin, takže to bude lepší kvalita. Lepší jako gameplay. Nebude se takhle sekat. Ano, hraju přes plot. To je... Já nevím proč jako to je tak surprising, ale absolutně to asi nemíním vysvětlovat, protože to je úplně zbytečný. Mimochodem můžete napsat, jestli hrajete tuhle hru, tak jako můžete i napsat, co je váš favorit element. Můj elektro, ku podivu. Ale... Chtěl bych se podívat do jenom na Zoomy, no. Tam se jako chci podívat co nejvíc. Takže tak. Možná tady budou nějaký nečekaný střihy. Jo, to je asi normální, a možná ne, ale tak koho to zajímá. Mám semhle dipohu. Jo, dobrý, mám dva. Yippee! Máme staminu. Jsem tak mega rád. Nabídni mi pořádné gifty, já chci aspoň 5000 primogenů. Aha, no. Jako, ta stamina je nejvíc, když se podívám na nějaký settingy. No, tak jako co víc si převedl. Já jsem trochu unskilled v té hře, jo, takže... Mám ty nejvíc skillful charaktery, jak jinak. Jo, ale ty pojď... Tyhle ty borci... Já myslím, že oni vždycky jsou takových těch... Ale no jasně. Takové lehký jsou. No běž dolů. It's all yours. Mám těch primogenů. Primogemu. Jo, počkej. Tady. 147. Já nemám ani na to? Nevím, víš. Chtěl bych GG, ale... Jo, to je za 160. Aha. No, tak. Po podivu, tato epizoda bude mít tak 25 minut, tak předpokládám. Jestli bude mít díl, tak to už fakt není můj problém. Asi to potom nastříhám. Nějak.
Nevím jak, ale to už je vedlejší, ale tak to se dá dělat, no. Tohle. Jo, boosty, aha. Dobře, no. Co tady to má nejvíc strašně, jako nejvíc mín? Tady to má extra skvělý dash. Co? Merchant. Hello, you look like traveler to me. Need to stock up on any essentials? We got everything I could possibly think of in here, and more. So, legendary weapons. Oh, everything except that. Many travelers carry a run-off-the-mill sword or dagger on them, but not a legendary weaponry. Are you sure you're just a regular traveler? But I said essentials. If you class those essentials, then I'm not sure what to say. Anyway, I sell things that most people definition will fall under travel essentials. You'll ping my curiosity though. What exactly does your journal entail? At least I can lose my branding just because of you. Wait, do you need food? It doesn't matter who you are. Surely you have some needs. Here, take these Matsutake meat rolls. See? I do have something you need here with me. This was the food I brought with me. There's only one of it, and it's free. So please, just leave me alone. Oh. Those you find in museum or cathedral, highly we do call essentials, no? But I said, anyway, I'll sell most people. Definition will fall under traveler essentials. The ping my curiosity, what does your journal entail? Hello there, traveler! And more, they sell poison. They will fly in militant or well uses contact planning. Come on to furt opakuje. You piqued my curiosity though. Ale jedno. Takže questíky. Ano, já mám objevený jenom Mondstadt a Linue. Don't judge me. Je to těžký hrát Genshin. Kde vlastně je Fontaine? To je dole tady někde, ne? Čo se netěším. To bude zábava. Se strašně těším. To byl sarkazmus. No anyway. Taishan Mansion, ty vlastně. Já nevěděl, třeba tak. Já nevím. Tu včerejška, že je Hoyoverse. Já nevím, jako od čeho je Hoyoverse, jestli je od jako od japonských vývojářů. Nebo od čínských. Nebo já nevím. Ale Hoyoverse asi od toho. Ten je, to jsou teda. To jako nechci něco ofenzivního, jo. Ale jako I don't care. Ale tak jako zajímalo. No anyway, já potřebuji furt se dostat, ale do toho. Do ty... Potřebuji ty vole, počkej, hele, tady jsem ještě nebyl. Ale jako asi to bude, no, je tady jako... Je tady Inazuma. Inazuma je japonský. Tohle to je Liue, to je... Slimingly čínský, ale tak... Nevadí, no. Možnost. Ale jako... To je jedno, já jako píšu knížky a za chvilku na mém kanále budou vycházet i soundtracky, budou tam vycházet animace, proma a já nevím co všechno. Takže tak. Filmíky z Minecraftu, filmíky z tohohle ne. Ze všeho možného bude vycházet. I animovaný, nevím, jen tak who cares, že? Já bych potřeboval se dostat do toho natlanu, to je potřebuji Potřeboval bych toho charakteru, jak ona leze po těch stěnách strašně.
Tady to nestíhá. Ow! That hurts my ears. Do kelu! Cože jsem? Tak ne, no. Taky možnost. No tady to můžu. Jako na to, že to je blur, a je to pixelovaný, ta grafika je docela v pohodě. To je to moc hezky všechno. No ale mě tam jako... Já jsem se tam podíval, já jsem takovej dement. Už jsem to dělal. Perverzáku, chyláku. Super prokletá čestka. Magii. Piece of cake. OK, tak možná je zbudíme. Stand with me. Pojďte si pro tady... Bet you can't keep up with me. Oh. No. Shadow spell. Ještě bych natočil Blue Archive, jenom je problém, že můj mobil je tak špatný, že neutáhne. Ale Blue Archive je moc dobrá hra, to... I guess doporučuji, když jsem ji nehrál, no. A furt nevím, ono, když mají ty elementy. It's all yours. Jako jestli jsou imunní, ale asi nejsou, ne? To je blbost. To nedává smysl vůbec, protože to bylo. Jako nějaká sam po sobě tam je, ale jako nikdy jsem neviděl, že by byl imunní na tu elektro, nebo na to pyro. No a nemo. A nevím. Na hydro. Nikoho jsem neviděl, že by byl jako imunní na to vyloženě, ale jako mě to zajímá. Tak napište, no. Jaký duch? Vaporize. I'll settle this. Neříkej mi, že to je pode mnou. Vlastně, že je. Kdyby to taky bylo, hej. Spousta čestek tady je. Aspoň jakou cení. Inazuma je vlastně kdy? No to jako asi, tam se asi tyhle epizody nedostanu, protože potřebuji levely, ale...
Mě zajímalo, jak šle. To ani já nevím. To je Mondstadt. Je ten Spiral Abyss. Jako jak šel zajímá. Tyhle, tady jsem ani v těch jako některých těch oblastech tady ani nebyl. Tady jsem třeba nebyl, tady jsem nebyl. No tady jsem jako byl, ale teď to nemůžu domklí. Tady, jo, tady to nešlo odemknout ani. Tady byla bariéra. Tam se asi nemám ještě dostat, no. Ale, hele, to by bylo dnes pro dnešní epizodu. Já se tady s váma se těším a vyloučím. Děkuju vám za zhlédnutí tohoto videa, velice se to vážím, ačkoliv někteří z vás si mé scény absolutně neváží. Ale v pohodě, koho to zajímá samozřejmě, že? Outra se dělat budou v budoucnosti a já, jogurt římský, jogurt 023, neboli smetánek, nebo prostě jogurt římský, se s vámi loučím a zdar. Mějte hezký den a to je všechno. Co bylo tam skriptu dál? Už nevím. Good job!